tak mně se to hodnotí hodně těžko, protože jsme dostali 5 gólů a pro nás to není jednoduchý. Myslím si, že na balonu v určitých fázích hry v prvním poločase jsme byli docela kvalitní, ale bohužel nám chyběl důraz ve obou vápnech, jak v tom útočním, tak v tom obraným. A myslím si, že to byl hlavní důvod naší porážky, protože jestli takhle naivně budeme hrát, tak moc bodů neuděláme a v tom se musíme nastavit úplně jinak v dalších zápasech.